Vítě, u další, já si myslím, kde jsem tady hura do práce. A omlouvám se, že jsem zase byla neaktivní. Je to kvůli tomu, že jsem měla problémy s počítačem, ale snad jsou teď zažehnány. A můžeme se pustit do hraní. Tady už nám stal George a Galaxis. V minulé části jsme právě chtěli povýšit, nebo já jsem chtěla povýšit, určitě se, tak je to. Povýšit tady s Galaxisem na devítku, ale nějak se na to nepovedlo a ještě na tady kousek chybí, ale tak to snad třeba v příští části doladíme. A ještě k tomu bych chtěla říct, že dneska půjdeme teda s Georgem do práce, vyřešíme ještě jeden případ a snad povýšíme už na desítku, což by byla úplně ráda. No a už zapnem čas a by zatím na záchod teda, ti to naklikám pomalu. Půjdeš, dáš si ještě tady rolku s překvapením. Budeš se dívat třeba na sporty, jak vidím, tak teda Galaxis je taky vzhůru, jak jsem už říkala. Budeš se osprchovat a máš taky hlad, ne proměnit, to vždycky na to kliknu. Taky rolku. A to by mě zajímalo, kdo bude dál vstávat. No ještě nikdo, hlavně kluci. Tak. A mohl by se pak taky dívat na sporty. Tak. Podíváme se taky na naši zahrádku. Jasně, nic se jí nechybí. Je možná jenom sklidit tady něco. Ale tak mohl by něco si sklidit, jo. Tak třeba nám sklidíme ty houby. No tak prosím tě, dej si teda... Ti to nakliknu znova. Teď to jde, dej. A dívej se tady se svým kamarádem nebo spolubydlícím. Na televizi. Je to tvůj kamarád, ne? Aspoň. No, jo. Rozhodnostní den. Jo, to dáme znovu klidně. Vtip po módě. Kamarád známý mimozemšťan. Dvojští rozhovor. Tak ty by za chvíli mohla už Cheryl stávat, i Emily. Tady Sáru ještě necháme dospat. Toto musíme trošičku napracovat. A určitě taky budeme komunikovat zase. Nebo třeba můžeme navštívit... Ještě uvidím, neslibuju to, ale můžeme navštívit holky. Ještě uvidíme. Hlavně dnešní cíl tohoto, nebo teda snad se nám to vyvede, právě dosáhnout tady Georgem na desítku, detektiva. Tak, věřte to prosím. Dojezeno? Snad jo. Tak toto dám ještě to, ať to někdo dojí pak. Co ty? Ty už taky, tak to můžeš taky. Ty akorát potřebuješ na záchod, tak běž na záchod zatím, než půjdeš něco sklidit. Tak. Ty už máme skoro 50 tisíc. No, tak teda to sklidíme. Tak. Co ty, ty by ses mohl třeba hloubavě vysprchovat třeba. A nebo si dej pak bublinkovou koupel. Jo. Relaxuj. Máš na to právo, jestli dneska dosáhneš desítky. Tak. Tak snad to je všechno. Jo, ještě tady, a ještě zalít, jo. To jsem tady teďka. A to je snad všechno. Ještě necháme holky spát. No, co ty? Ty bys se mohl třeba trénovat přípravu drinku, tak běž. Přehravej. Tak. Tak jo. Jdeme na tebe první. Tak se přeleč. Běž na záchod, běž se osprchovat. A ne, uklidit zkažené jídlo, tam už vlastně už rušatá rolka. Tak dáme si teďka, co bychom tak mohli dojet. Třeba ten
No, ten chleba třeba. A budeš se dívat třeba na nějaký romantický seriál. Tebe taky už asi zbudí pomalu. Tak ty běž nahoru na záchod a osprchovat se, třeba hloubavou. A pak si dáš taky chleba. Ono ti to asi nebude stačit. Tak to prodáme. Jo, to taky prodáme, teď jsem viděla talíř. Jo, to ještě můžeš dojíst, jo, no tak to dojez pak. To prodáme. Tak. Tak, co teď? Ty už jsi teda vykoupal, tak se, tak to běž vytří tady. Jo. A mohl bys tady poslat SMSku, dvě. Tak pošle. To bude úplně nejlepší. Tak, ty se sprchuješ. Ty by ses už mohla asi taky pomalu už tady vyhrábávat z postele. No super. Tak běž na záchod, by se osprchovat. By si dá třeba taky chleba. Ty tam mladší neles teďka, jo? Ty jsi přece neviděl. No. Pak až dotextuješ, tak bys mohl tady vytřít a umít něco. Nebo tady vlastně umí to umyvadlo. Máš zase hlad, takže by si dát ještě něco k jídlu pořádného. Ještě tu rolku s překvapením dojez. A sedneš si semka a budete si moc nějak povídat. Ty máš taky hlad, no. A co si dáme s tebou? Ovocný koláč. To máme všechno do obchodu. No. Tak ještě třeba jeden. Váskový chleba. Tak ty jsi to dojedla. Snad ti to bude stačit. Na chvíli. A mohla by ses taky dívat na televizi. Co tady vytíráš? Tak a rovno můžeš jít na záchod a vyčistit si zuby. Tak a povídat si holky. Típek na sebe. Vyjádři obdiv. Vytvat nikoho. Tak, ty máš v půlce. Aha. Jibs. Tak to oprav, no, ať máš nějakou práci. Tak, super. Prohledáme něco. Já za hodinu ve škole, máš úkol. Jo, jenom práce navíc, tak mohla bys si udělat. Za to pro tebe nebude problém. Tak, a teď bys to mohl vyhodit. Když máš prázdný inventář, tak ti to vyskladníme. Tak. Taky prodáme. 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 Tak. No. Tak bys si ještě mohla dát džus nebo jogurt. Tak bys ještě chvíli dívat. No, bys si třeba ještě chvíli dospat. Ty jdeš až za 2 hodiny, no tak bys ještě se chvíli vyspat. Ty půjdeš asi taky za 2. Ne, ty za 2 dny, jo. Ty tady ještě jíš. Ty bys mohla ještě
se posadit u zahradu. Tak sklidit vše. A zalít. Tak už jdeš do školy. Tak plně se učit. Ne, ty to je uklízíš. Děkuji. Tak mám bys dělat něco? Pře výsledky nových studií na zdravotní publikace. Kariéra. Třeba. Tak, ty ses postarala už. Tak si ještě dej něco, no. Jestli třeba ty hrozny. Moc ti to taky nepřidá, ale tak... aspoň něco. Tak. Takže vyrazíme společně. Tak jsem v práci. No. Takže analyzovat důkazy. Jo, důležité informace v policejní databázi. Mluvit s náčelníkem. Takže budeme nejdřív analyzovat důkazy. Tak důkaz. Ty jsi na to zrovna tady pěkně zasedl. Tak. No. Takže dohledáme informace pak. Svědecká výpověď. A pak budeme mluvit s náčelníkem. A my snad asi máme nějaký jako rozdělaný případ. Ano, máme. Jo, tak to bychom dneska ještě mohli dodělat. To jsme mohli povýšit. Se strašně těším. Pak ještě stačí s Emily a pak ještě dva dny s Galaxisem. Jo, snad to dáme. Tak. No. Spíšná analýza. Tak pak ještě přidáme stopy. No super, zase je to zasednutý. Já jdu do práce, takže tvrdě pracovat. Jo, ale to by mohl už bez nás přece povýšit. Jo, to by asi mohl. Jo, to už máš jedny vědecký problémy. Jo, to by mohl sám docílit. Akorát tady tyto interaktivní věci, to musíme sami. Tak. Tak. Přidáno. Tak, podřej nosí košili s krátkým rukávem. Ještě jednu. Právě s Georgem jsme už dlouho nebyli v práci. Tak si to moc nepamatuju. Tak ještě přidáme stop, ať máme co nejvíce stop. Ať máme nejvíce jakože toho upřesňování. Objev stopu. A jo, tak to už nic, no. Takže... ještě si promluvíme s náčelníkem, ne? Tak to asi musel někdo jiný vystřídat zase. A tento za chvíli taky asi někoho vystřídá. Tak. Mluvit s náčelníkem. Tak a pak vyhlásíme policejní pátrání. Počkat, cestovat na místo činu. Jo a... jo. Tak vyhlásíme teda policejní pátrání. Tak, policejní pátrání, jasně. Tak teď najdeme toho člověka. Počkat, takže se podíváme, koho to máme zatknout. Čekat. Dospělý. Že prý je to teenager, takže nějakého teenagera. Dospělý. Třeba tady se... Jo, jo, tady jsou nějací.
No schválně, podíváme se na poznámky. Takže na sobě džíny, žena, hnědé vlasy, kreativní, to nevíme, košily a teenager. No já si myslím, že je to tato, takže ji zatkneme. Oh, ephedrin vimple. Oh, palingo. Tak jsme zpět zase na naší policejní stanici a teďka půjdeme vyseknout tu holku. Tak, vyseknout podezřelého. Slek Sanze Neeb. Oh. Tak pojď s námi. Pak po vyslechnutí i pak sejmeme otisky u přijímací stanice a možná, jestli se tam objeví i, že by se mu měli vyfotit, tak ho i vyfotíme. Tak snad už bude moci vyslýchat, ano. Vypadá přátelsky, no neřekla bych teda. Jo, takže naklikáme pár věcí. Tak důkaz. Přeskoumat složku případu. Dále ukážeme fotky z místa činu. Ukážeme otisky pestu. Pak budeme besně zírat. A pak nějak toto. Musím říct, že jsme už dlouho nevyslýchali. Už je to taky nějaká doba. Zatím vypadá přátelsky, no ale neřekla bych. Začíná být nervózní. A zanadala douských. Račelnou poldu. Sebe koukají. Neeb! Olo gal Chinabay! Chinkiba! Měla ho naopak ten model. Krefem espinal mersha. Zopine him bay. A, je vina. No tak vydolovat přiznání. Barara, on chibi. Ah, domine. Ale hned ji teda nebudem zavírat. Zavírej. Stop. Sejmeme, čekat, otisk pstu, pojď za námi. Je on. Dá se nahradit? Ne. Je, tam je smiley, toho jsem se ještě nevšimla. Maxu. Tak máme, co dál? Jít na obchůzku, no tak ji teď zavřeme do cely. A pak budeme třeba mluvit s náčelníkem. Je tady volný nějaký počítač? Ne, není. Teď jdem mluvit s náčelníkem. My se s ním... Proč se s ním neznáme, vždyť?
Případ uzavřen. Dobrá práce. O jednou ničemu na ulici méně. Zločin na neštěstí nikdy nespí. Už pro vás máme připraven další případ. Vyzvěděte si ho pomocí počítače a vyrazte do ulic. No, na to dneska kašlu. A už máme povýšení v kapse. Super. Na to kašli už. Víš co, běž na záchod. Běž. Kdo to je? Eva. Na to kašli, pak se běž nahoru i najíst. Jsi v pohodě. Takže ty si to teď už zasloužíš. Takže teď jsi už dosáhl 10. úrovni. A teď jsi náčelník už. Nevystřídáš tohoto dědulu náhodou? Asi jo, no. Co vystřídáme? Z poctivosti nejdál dojdeš. Mohl bys si vyčistit zuby. A třeba pozbudit se. Tak, ty máš docela i hlad, no, tak půjdeme se teda s tebou najíst. Sandwich. Kolik máme ještě? A 43 minut, jo. Tak už jdeš. Konečně už... Jo, on už je pátek, takže konečně už bude mít zase víkend. Dobrou chuť. A určitě si ukážeme nějaké ty věci, které jako se odemčou s povýšením, ale nevím, jestli budou nějaké, ale tak určitě asi budou. Ještě 4 minuty. 3. Jo. 1. Tak konečně. Takže konec směny. George odvedl úžasnou práci, v budoucnu na něj čekají nové frčky a hodnost. George byl povýšen na pozici náčelník, bude teď vydělat o 60 simulů na hodinu víc, celkem tedy 265 simulů na hodinu, také dostává si do bonus 1640 simulů, nové oblečení, regulační stanice, průzračný držák pozadí, náčelníku průzračný stůl, jeho další cena začne v pondělí v 9 hodin a vydělané peníze 2132 a vidíme tady ostřílený detektiv. Dosáhněte se svým simíky maximální úrovně detektivní kariéře. Takže to jsme už dosáhli, což je úplně super. No a odejdeme z práce. Tak, jsme konečně doma. A mě napadlo, že bychom mohli třeba v příští části, jelikož bude sobota, mohla vyzdobit tady obývací pokoj a udělat halloweenskou party, nebo teda večírek. A ukážem si jeho oblečení. Vypadá teda vážně jak náčelník. Dejí pusu. Oblíben tvář. Brink of Lenovo. Tak. Ještě se počkat. Tak. No, co ty teda? Ty potřebuješ na záchod, takže běž na záchod. Co jen do nás hraní. Prosím tě, nehraj si. A uděj si domácí úkol, ať ho máš z krku. Nejlepší si to vždycky udělat hned, jak přijde ze školy. A tato nemusí ty dva dny myslet. Tak, uděj si to krásně, rychle. Pak půjdeš teda na záchod a pak bys mohla třeba zavolat tady svým asi sestřenicím, jakože sestřenicím. Jako není to tvoje teta, tak budem předstírat, že je to teta. Tak, pošlem SMSku. A Galaxy si ještě v práci, snad povýší.
Škoda, že by povýšil, to by byly dvě povýšení v jedné části. No tak to už se několikrát stalo, že jo, ale tak tentokrát je to takový výjimečný zase, že jsme dosáhli 10. úrovně. Tak George vyšpal na samý vrchol náčelník. To zní dobře, ale neusínejte na vavřínech, respektive za stolem. Vyrazte ven a buďte svým podřízeným vzorem. Tak. A co dál, to by už tam ten výkon neměl být. Nevím, no. Tak abych vás měla z krku, tak běžte si už lehnout. Co ty? Ty běž taky už si lehnout, ty už jsi docela i taky unavená, ty si uděláš úkol a pak asi půjdeš taky zalehnout. Je brzo, no, 7 hodin, ale tak to nevadí. Teď si určitě ukážeme ty nové věci. Tak. No. O, máme tady spoustu věcí. A chci vám říct, že právě mě to spadlo, takže tam nemáme toho kostlivce, určitě zase si tam dáme. No, právě. A, takže náčelníkův průzračný stůl. No ten je pěkný. A průzračný držák pozadí. No tak to je úplně krásná židlička, tyjo. Tu si někde vystavíme určitě. A, regulační stanice. No a ten počítač, to je úplně jako kdyby levitoval, tyjo. Hustý. Jo, zase prodáme. Jsem právě to zapomněla zase umístit, co mě to spadlo, bohužel. No jo, The Sims. Tak, kostlivačka. Já to nějak vystavím. Tak jsem zpět a už jsem tady vystavila tu kostlivačku. A ještě tady ten stoleček místo toho starého. Teď vypadá to úplně krásně, ta židla je úplně krásná, všechno. Prostě je to krásné. A počkáme, než přijde Galaxis domů. Ale kde přijde vlastně? V 19. To jenom za chvíli, takže počkáme na něho. A já to pak ukončím. Snad povýší, to bych byla velice ráda. Tak zatím si tady děje úkol. Soustředěně se dívá. Zajímavý počítač teda. Tak Galaxis, no, bohužel nepovýšil. Jen takový kousínek, no, to nevadí, ale já tuto část ukončím. Snad se vám ta část líbila, budu ráda, když dát like, odběr, a mě se mě, ahoj!